Jak se jmenujete, paní? Julie Pecherová. Máte doma nějakého domácího mazlíčka? Psa, dva psy a jmenuje se Akima a Fanina. Měli jste už někdy štěňata? Ano. Jak jste je pojmenovali? Ador a dál už nevím. Dobrý den, holky. Mohla bych se vás na pár věcí zeptat? Aha. Jak se vám líbí tady tábor Poználek? Zatím dobré. Mně se tež zatím líbí. A jste sem dobrovolně, nebo vám to řekli rodiče? Dobrovolně. Já jsem tež sem jela dobrovolně. Jo, děkuji za rozhovor. Naschranou. Naschranou. Dobrý den, holky. Mohla bych se vás zeptat na pár otázek? Ano. Ano. Jak se vám líbí zatím tábor Poználek? Jo, mě moc. Jo, krás. Moc se mi líbí. A jeli jste sem dobrovolně, nebo vás to donutili rodiče? Já dobrovolně. Já dobrovolně. Děkuji za rozhovor. Naschledanou. Ahoj. Ahoj. Byla jsi letos na dovolené? Jo, ve Španělsku. Líbilo se ti tam? Jo, svítilo pořád slunce a nikdo nepršel. Jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Fialová. A pojedete ještě někam na dovolenou? Ano, pojedeme do Lipna. Tak jo, díky. Ahoj. Tak jo, ahoj. Dobrý den. Mohl bych se vás na něco zeptat? Co si myslíte o této místní kuchyni? No tak samozřejmě, já jsem teprve první oběd, ale těším se na další. Snad to bude lepší než minule. To je na otázka pro vás, pane. Tak zatím tady mají jídla celkem dobré a doufám, že nadále takovéhle pořád stále budou. Co si myslíte o tady ubytování na tomhle táboře? Tak pokoje jsou trošku starší, ale stačí to. To je otázka pro vás? Můj názor je podobný a to já slyším. Děkuji vám, pánové, za rozhovor. Děkuji. Naschledanou. Nikula Čoulinka těší, Nikula Čoulinka těší, Nikula Čoulinka těší. Pojď. Strč prst skrz krk, strč prst skrz krk, strč prst skrz krk. Strč prst skrz krk, strč prst skrz krk, strč prst skrz krk. Výborně, Kati. Strč prst skrz krk, strč prst skrz krk, strč prst strč prst skrz krk. Výborně. Popokate peto, popokate peto, popokate peto, popokate peto, popokate peto. Pepík pořád petl, popokate petl. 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 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 33 stříbrných střech. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 33 stříbrných střech. Strč prs skrz krk, strč prs skrz krk, strč prs skrz krk. Výborně. Strč prs skrz krk, strč prs skrz krk, strč prs skrz krk. Jak Julie olejuje koleje, jak Julie olejuje koleje, jak Julie olejuje koleje. Ahoj Gargamely, přišli jsme zeptat, jestli si někdy byl v Turecku na houbách. Zrovna zítra tam pojedu. Budu sbírat jen mochomorky červené a bude z toho dobrá polévka. A když chytnu červenou veverku, dám si ji do polévky a dám vám zkusit. Dobrý den, pánové. Mohl bych vám položit pár otázek? Ano. Ano. Tak, pane, byl jste o prázdninách u moře? Jo, a byl tam kulatý žaláci. Uhá je. Pane, byl jste a co jste dělal vy na, o prázdninách? Byl jsem na houbách. Dobrý den. Dobrý den. Mohla bych vám položit pár otázek? Ano. Byla jste někde u moře? Ano, v Chorvatsku. A s kým? S taťkou a s mámkou. Aha. Byli jste ještě někde? O prázdninách, na houbách, v lese? No, v lese byli podívat. Já?
Naschledanou. Co jsi dneska hrála? Hrála jsem tenis. Já jsem taky hrála tenis. A co jsi měla k oběru? Co jsi měla k oběru? Měla jsem rýži, maso. A já jsem měla polívku nudlovou. Vývar. Dobrý den. Mohl bych se vás zeptat na pár otázek? Ano. Byl jste dneska u moře? Teda... Přes prázdněj? No. A byli jste někdy v Itálii? Ne. A v Rusku? Ne. Děkuji za rozhovor. Naschle. Dobrý den, vítáme vás u televizních zpráv. Jsem tu společně s Mafiánem 335. Dobrý den, pane Ivoši. Dobrý den. Pane Mafiáne, chtěl jsem se vás zeptat. Byl jste někdy prostě u moře? Ano, u Červeného moře. Aha, to je velmi zajímavé. A vlastníte zbraň? Ne, vůbec ne. Aha, takže. Máme tady program, jak pan Mafián zabíjí lidi. Takže. Pane Mafiane, co budeme dneska v 8 hodin vidět? Vraždu na ulici Kulturní a asi umře nějaká rodina. Aha, a společně se... s ní mami. Takže my už končíme, takže čau. Naschledanou a příjemný den. Dobrý den, paní, máte chvíličku? Ano. Můžu se vás zeptat na pár otázek? Jistě. Byla jste letos někde na dovolené? Ano, ve Francii v Paříži. Navštívila jste nějaké historické památky? Ano, Eiffelovku a Notre Dame. Děkuji, to mi to stačí. Naschledanou. Dobrý den, můžu se vás prosím zeptat na pár otázek? Ano, samozřejmě. Byla jste někde na táboře? Teď jsem poprvé. Byla jste v jeskyni? Ano, ale je tam strašná zima. To všude. A byla jste někdy vyfocená na výstavce? Hodněkrát. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji, že jste mi odpověděli. Taky děkuji. Naschledanou. Ahoj, můžu se tě zeptat na pár otázek? Ano. Už jsi navštívila nějaké moře? Mhm. A jaké? Chorvatsko. A už jsi, co jsi o těchto prázdninách už zažila? Navštívila jsem Telč a Kunžák. To jsou nějaké vesnice? Vesnice je Kunžák a Telč je město. A už jsi hrála na tomto táboře tenis? Mhm. A jak ti šel? Moc ne. A bude to lepší? Určitě jo. Dobře, tak díky. Já se s tebou loučím. Ahoj. Ahoj. Prosím vás, pánové, mohl bych se vás zeptat na pár otázek? Ano. Samozřejmě. Byli jste někde na prázdninách na výletě? Ano. A kde? Já jsem byl v Rakousku na kolech a tam jsem hlavně jezdil na kole a chodil po skalách. Tak já jsem byl v Chorvatsku a jak v Chorvatsku jasně tam je moře, takže jsem plaval, procházky po pláži a procházky do dalších vesnic. A jaké máte koníčky? Tak já se hodně zajímám o obrněnou německou techniku druhé světové války. A já se zajímám o sporty, hlavně o sporty a o školu. Tak naschle. Naschle. Dobrý den, vítám vás ve své talk show tady na táboře Poználku. Naším prvním hostem bude Domča Radilová. Zdravím vás. Tak, Domčo, jak jsi dneska měla? Jo, dobře, ráno jsem vstanula až v 6.20, jsem se hrozně těšila. A jinak jsem dobře. Jo, tak to je dobře. Jaký je tvůj koníček? Tak teď tak sedím maximálně na gauči a dívám se na televizi, ale dřív to byla gymnastika. Umíš pořád ještě šňůru nebo nějaké takové
No já už spíš mluvím také ty jakože ronda, hvězdu, stojku. Až mě už jsem zapomněla, jakož prostě, když netrénuješ dlouho, tak potom ty svaly neroztvičíš. A taky mi to hodně zničilo záda, tak potom jsem se stala. A roště? Ne. Roště bych taky nevím. Že ty svaly musíš pořád prostě trénovat a když tak rok přestaneš, no tak prostě už to ty svaly stvrdnou. Dobře. A co jsi dělala ještě teď o prázdninách? Tak já jsem byla v Chorvatsku a jinak jsem byla u babičky, v akvaparkách jsem chodila a venku. Dobře, takže toto byl náš první host. Můžu ti říkat den Domča? Jo. Takže Domča. Děkuji za rozhovor. Takže naším druhým hostem bude Niky. Už jsem zapomněla příjmení. Dobrý den. Zdravím. No, co jsi teďkom poslední dobou dělala? Co jsi všechno vyzkoušela teďkom na táboře? No, byla jsem na tenise, už jsme hráli basketbal, pak asi půjdeme na dílny a ještě na fotbal. Dobře. A co se ti asi teďkom nejvíce líbilo? Z toho, co jsme dělali? Ano. Asi tenis. Myslím, že jsi v tenise byla docela dobrá. Děkuju. No a jaký je tvůj nejoblíbenější koníček? Ráda zpívám. Můžeš nám tady něco zaspívat? Ne. Ha, chápu. Tak. A co ještě můžeš tak dělat? Jakože, co děláš o volném čase ještě? A tak dále. V volném času teď o prázdninách volám kamarádkám a chodíme ven. Tak například ke splavu a tak dále? Ano, někdy jdeme i s mamkama na bazén. Tak to jo. Tak to byl náš druhý host. Niky. Naschledanou. Tak já se s vámi loučím. To byl konec naší táborové talk show. Naschledanou. Ahoj, měla bych pro vás pár otázek. Jakých? Viděli jste tu talk show Orion? Ano. Ano. A viděli jste tam toho krásného kluka? Ne. To je divné. Ale mám pro vás ještě jednu otázku. Máte rádi vůbec show? Ne. Tak ahoj a díky za odpovědi. Ahoj. Čau. To je divné. Ahoj. Já bych se k něj to zeptala, můžu? Můžeš. Máš doma psa? Ano, mám. A jak se jmenuje? Kvído. To je pěkné. A ty máš bráchu? Ano, mám. Dokonce dva. A jak se jmenují? Adam a Michal. A jsou starší? Ano. O hodně. To tě mi to. Tak ahoj. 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 Díky. Nemáš oč. Zemane, kolik nás to byl dneska v hospodě? Já vám to řeknu takhle, pane. Já už si to vlastně ani nepamatuju. A co hodla to udělat s tím penězem, co máte? Myslíte ty v parlamentu? No. Ty s kamarády taky utratím v hospodě. Kolik bude zítra ráno stupňů? Zítra bude ráno 28 stupňů Celsia. Kolik zapadá slunce? 9.35. Bude zítra pršet? Budou přehánky, ale pršet by moc nemělo. A bude polojasno? Bude. Kolik bude zapadat a vycházet slunce? Zapadat bude 9.35 a vycházet bude 5.45. A to je všechno z našich zpráv. Dobrý den, omlouvám se, že vás ruším, ale chtěla bych se zeptat, jak se vám líbí v tomto krásném středisku Rališka na táboře Poználek. No, je to tu dobré.
Ubytování bylo taky skvělé, ale jedna věc nás trochu urazila, že jsme měli rozbitou zásuvku. A jak to vaří? Tak vaří tady výborně, dneska jsme měli tady krásný oběd. Měli jsme rýži s masem a bylo to skvělé. A sluníčko svítí, je krásné počasí, teplo a byli jste se někde vykoupat? No, koupat jsme se ještě nebyli, ale možná zítra půjdeme. A co se vám na táboře líbí nejvíc? Tak asi to, ten dnešek byl nejhezčí v tom asi, že jsme mohli dělat různé, jakože mohli jsme to střídat, dělat různé věci, vždycky jsme se střídali po 20 minutách, tak to bylo hezké. A co se vám líbilo nejvíc, jako tanec asi bojové umění a tenis. Aha, děkuji za reportáž a hlásí se vám reportérka z Ostravy a děkuji za reportáž ještě jednou. Jaké jsou vaše koníčky? Tak moje koníčky jsou stavění ze dřeva. No a tvoje? Moje hraní fotbalu. No a jaké jsou vaše zájmy? Auta. Já, vojenská technika druhé světové války. No tak vám moc děkuju. A čau. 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 Takže, kde jste byli letos na dovolené? No, tak my jsme s mojí rodinou byli ve Francii, ale počasí nám tam moc počasí tam nebylo moc dobré, ale prožili jsme mnoho památek. A co vy, Danielo? Já jsem byla v New Yorku z radnicí a byli jsme ve velkém paneláku. Dovezli jste si odtamtud nějaké suvenýry? No, protože tam Francie je docela draho, tak jsem si je přivezla na hrdelní. A vy? Na ramek. A jaký máte názor na lidi, kteří tam žijou? No tak Francie je vyspělý stát, takže tam všichni byli takový bohatí, bych řekla. V Jorku? Nebyli všichni bohatí a milí. A co budete dělat do konce prázdnin? Tak já jezdím ráno na tréninky na tenis a pak jedu zpátky domů na oběd a někdy si zajdu do akvaparku. A vy, Danielo, co děláte o svém volném čase? Čtu si knížku a jinak chodím. Tak ahoj, děkuji vám za spolupráci a nashledanou. Nashledanou, děkuji. Pane bože, Vražda! Ona je mrtvá! Hele, musíme někoho zvolat, jo. Tady policie, jsem právě na Horní Bečvě, na Liška pekárny. Je tady Vražda, je tady zavražděna paní, taková malá, taková slečna, pane bože, já jsem úplně mimo z toho. Můžete prosím rychle přijet? Jo, děkuju. Za chvilku tu budete, děkuju. Tak jsem tady, co se tady stalo? Podívejte, ona je mrtvá, šli jsme jenom tak kolem a... Najednou tam leží mrtvola. Otisknete mi tady prosím otisky? Půjdete se mnou na stanici. Proč já? Tak, a tady vyhodnotím, jaké otisky s tím souhlasí. Vy jste vina. Jak to? Vaše otisky souhlasí s otisky na mrtvole. To bylo pistolí. No ano, přece šla si včera tady, říkala si, že jdeš sbírat houby, pamatuješ? Houby? Jo, no jasně. Jaké houby? Včera si mi to říkala do telefonu, že tady půjdeš, no jasně, určitě jsi to musela udělat. Ne. Dobrý den, paní Miley Cyrus, jak se vám líbí na táboře poználek? Strašně hodně, je to tu zábavné a je to hodně zajímavých věcí. Jaké je tady publikum? Líbí se vám tady i krajina a takhle? Ano, strašně. Přírodu mám strašně ráda. Jo, dobře. Já ti věřím.
Mají tady i dobré jídlo. Jo, hodně. A já mám bezlepkové, takže mám ještě lepší. Určitě. Takže naschledanou. Naschledanou. Ahoj Charlotte, co ti na tomhle táboře nejvíce baví? Tak asi atrakce, jaké tu vymýšlejí. A je to tu dobré? Dobře. A co tebe tady nejvíc lákalo, než jsi sem přijela? Tak jak nám povídali ve škole ty různé disciplíny a vedoucí. Jo? Ano. Ahoj, jak se jmenuješ? Já se jmenuji Aneta. Jak se jmenuješ ty? Adéla. A kolik je ti let? 35. Aha, mě je 28. Máš nějaké zvíře? Jo, mám králíka. Já mám papouška. Škoda, že jsme ho tu nemohli donést. A čím se tu přijela? Autem. I jo, čus, já jsem Albert. A já jsem Jirka. A my vás vítáme na tomhle videu. A budeme našem táboře. A budeme povídat o našem táboře. Takže Jirko, co se ti tady nejvíce zatím líbilo? Tak třeba líbil se mi tady fotbal, tenis a všechny ostatní sporty. Jo, mě taky. A jak se ti líbil basketbal? Basket byl taky super. A ještě jsme hráli i vybíjenou, že? Ano, to byla taky bomba. Aha. A ty karate a to, jak se ti líbilo? Jo, teďkom celý týden na to budu chodit. A co jo? Ty? Jo, já se ne. Tak ahoj. Čau. Ahoj, jak se máš? Dobře, díky. A co tu děláš? No, sportuju různou techniku. Třeba se těším, až tu budeme dělat tu sobovou techniku na ty černé trička. A co ty? No, já nevím, já jsem tu poprvé, tak mi poraď. A tancovat? Nebudeš? Já, asi jo. A co na tu mega show závěrečnou? Budeš to nevím. Vystupovat? Nevím. Tak jo, ahoj. Ahoj.